Jo, jak na nový rok, tak po celý rok. No pojďte, zkusíme koláč, no pojďme. A? Výborný, fantastický, přátelé. Vypadá to, že ten rok 2012 bude fantastický. Zdenku, co na to říkáš? To, Na co? tak to, na ten rok. Málo mandlí tady na té straně. Málo mandlí, hodně vtipů, ne? No jdeme do toho. Dobře. Dojďte si ještě. Žerou nakloněný koláč a měli hubu jak vetřelec. Nakloněný koláč. Mrzlina. Kdo si dáte si zmrzlinu? Ano, určitě. Dáte. Dobře, tak. Mám jenom jeden druh, nevadí, jo? Nevadí. Vepřová. Tak. Prosím. Protože tady byly nějaký písničky o blondýnách a nebyly tady fóry o blondýnách a je jich hodně. Já znám jenom 2, ale dobrý. Bruneta se ptá blondýny, říká, hele, ty seš pravá blondýna? Jak jako? No jestli seš nahoře stejná jako dole. Počkej, jako vylízaná, nebo... Blondýna jde poprvé v životě hrát golf, tak veme tu hůl, postaví tam ten míček. Takhle se to drží, jo, takhle. Tak počkej, já to zkusím. Prásk. A teď si všimne o 20 metrů vedle chlap, jak se chytne v klíně a spadne na zem a ona, ježišmarja, nezlobte se, já jsem tady poprvé, ale já jsem lékařka, ukažte. Rozepne mu kalhoty a začne mu drandit Karla a říká, už to nebolí. On říká, a tohle je dobrý, ale tyva, ten palec, já se snad posedu bolestí. Protože ještě nepadl žádný slovenský fór, tak jsem slyšel jeden novej s Bačou. Přijede televize Markíza za Bačou a říkají, dobrý den, Bača, my jsme televizi Markíza. Počuli jsme, že vy vraj viete cestovať v čase. A on, áno. A ako to robíte? Ja dajte flašu borovičky a poviem. Tak mu dají flašku borovičky, on si ji celou naleje do palice a chce vstát a já, no piče, rovnako jako včera. Rodinka z Prahy s dětma jede za dědečkem do Ostravy a 4letá vnučka skočí dědovi kolem krku a říká, dědo, já tě tak ráda vidím. Táta říkal, že v Ostravě mluvíte sprostě a máte malou slovní zásobu. A děda, piču. Blondýna koukne na hodinky, protože odjíždí na dovolenou a říká, sakra, mám ještě hodinu čas a tady vedle já tam skočím na tu gindu radši. Tak jde na gynekologii, vleze do té čekárny, úplně prázdná čekárna, říká, to je super, to jsem tady nezažila. Čukne na dveře, otevře tam frér v bílým. Dobrý den, hleďte, já jedu za hodinu do Bibione. Tak kdybyste mi na ní kouk, co jí říkáte? Frér stojí a tak jako... Z mýho pohledu dobrý, no otázka, co doktor, já tady maluju. Přijde pán na poštu, hned po novém roce a už takový starší a říká, já bych tady ten formulář potřebuju. A ta, počkejte, já to za vás udělám. Ten rok nám začne hezky zvesela, tak já to vyplním za vás. Takže jméno a on, Pavel, Novák. Ona, aha, vy zadrháváte. Ne, fotr zadrhával a matrikář byl idiot.